Dobrý den, nebo spíš ahoj bojovníci. Vítám vás u dalšího videa na téma reakce na vaše komenty. Tentokrát to bylo na námět ohledně první pomoci. A hodně vás tam zajímaly určitý bullshity, které se v té první pomoci objevují častěji. První, na které jsme se tady chtěli zaměřit, je... Nejčastější, co potkáváme, jsou kolem škrtidel, kdy tím, že děláme hodně kurzů kolem první pomoci a lidi tradičně přichází s tím, hele, škrtidla ne, to vlastně amputuje tu končetinu, to nadělá víc škody než užitku. Takže je to tak? To je dobrá otázka. A když tuto otázku pokládáme dalším a dalším instruktorům z jiných organizací ohledně první pomoci a dokonce i mezi těma zážitkovýma, tak se dozvídáme, že vlastně nechtějí učit škrtidla buď kvůli tomu, že věří tomu, že poškodí ty končetiny, anebo, což je teda hodně sofistikovaná odpověď, že vy, když těm lidem dáte škrtidlo do ruky, tak oni vůbec nevědí, co s ním mají dělat. Tak vůbec nemá cenu to učit. No, jako dvakrát protočíte hlava kolem dokola, chápu. A jako tušejí ty lidi, jak mají dělat KPR-ko, když to nikdy předtím netrénovali, anebo přesně proto jsou tady kurzy první pomoci, aby se to naučili. Ale cokoliv. Pojďme se zaměřit hlavně na ten argument ohledně, hele, ono to poškodí končetinu. Tady Jimmy je náš takový datový analytik, ty jsi to pojmenoval líp jako... Datový věštec. Datový věštec je dost dobrý. A ty se díval přímo na studie, aby jsme teda jako nefabulovali jenom z kurzů, který my máme od vojáků, který nás přesvědčovali o tom, že to je jako totální blbost a že šance na poškození končetiny je doslova žádná. Ale jak to teda vypadlo ve studiích? Tak ono základní vlastně argument by měl být, k čemu je to škrtidlo dobrý. Takže tam se můžete podívat na studie a my to nalinkujeme pod video, které jsou od americké armády. Například tam je jedna konkrétní, která byla dělaná v polní nemocnici v Bagdádu, kde na tisících zraněných vojáků zkoumali stovky, z hlavy tuším, že 400 plus aplikací škrtidel na další stovky končetin. A porovnávali případy, kdy to škrtidlo bylo nasazené a kdy z nějakých důvodů ho na místě neměli, nebo ho z nějakého důvodu nepoužili. No a při situacích, kde nastalo masivní krvácení v boji, tak míra přežití mezi vojákama, kde byl aplikovaný turniket, byla 87%. 87% masivně krvácejících vojáků zůstalo naživu, pokud na místě použili turniket. No a naopak v případech, a zase šlo o stovky, kdy tam to škrtidlo na místě nebylo, tak míra přežití u masivního krvácení byla 0. Takže je to 0-87% ve prospěch škrtidel jako důvod, proč je vlastně vůbec používat. A co je ten argument, k čemu jsou? Probeň, to je možná asi to zásadní samo o sobě. Když se teď odmyslíme od toho, poškodí to končetinu nebo nepoškodí, tak i kdyby to tu končetinu poškodilo, tak se tomu člověku zachránili život. To je ten klíčový faktor. Takže o čem se tady bavíme? Jakože i v tom nejhorším možném případě jste poškodili tu končetinu, což znova a je v minimu případů a dostaneme se k tomu ještě. A nebo je to o, jako tak tam nedám nic a ty lidi jako nutně umřou. Protože je to masivní krvácení, protože rychle ztrácejí krev, protože záchrance to potrvá zatraceně dlouho, než se k vám dostane. Protože přesně to rozhoduje o tom, jestli na místě zachráníte život a musíte to udělat vy. Protože se bavíme o tom, že jste bodlí do krku a vykrvíte do 30 vteřin, nebo jste bodlí někam do podpažní jámy nebo do bicepsu, respektive do velký cévy pod, tak máte 30 vteřin až minutu, než ztratíte vědomí. Minutu až dvě, než ztratíte fatální množství krve. A naopak, průměrný dojezd záchranky, na který byste mohli sázet ve smyslu, jako vlastně nechci já, ale ať to teda vyřeší nějaký záchranář za mě, já jsem hned zavolal. No tak volání trvá 2 minuty v průměru. Ale co je důležitější, trvá v průměru 7 minut, než tam ta záchranka dorazí. A to se bavíme o tom, že to je ve městě. Jasně, můžete mít štěstí, jasně, může to být někde na silvestrovský nebo halloweenský párty na Václaváku, kde ta sanitka přímo bude na místě, ale než vás v tom davu najdou, než k vám dorazí, než se všechno, to budou minuty. Takže jo, bude rozhodující to, jestli se máte vybavení a jestli jste ochotní ho použít. No a o ten argument zpátky, jasně, víme, že chceme zachraňovat život, ale nakolik je tam riziko, že můžeme poškodit tu končetinu? Nějaký tam je, ale ve chvíli, kdy se dělali porovnání na tenhle ten benefit versus riziko, tak zase koukněte níž, je tam
metastudie, ale přehled víc než 120 studií, které byly dělané na poškozují šratidla končetinu. A vlastně výstup ze shrnutí těchto 120 studií je, že velmi málo. Že jediné místo, kde vzniká nějaký riziko, je u dětí, tam by se mělo dát pozor na to, aby ty škratidla nebyly jako zbytečně dorvaný úplně na krev a byly nějak jako tak akorát dotažený, ale stejně všema deseti pro. Ten přehled dělala nějaká asociace nebo žurnál amerických chirurgů, takže zase ne úplně laický zdroj. A vlastně i hodně argumentují tím, že je potřeba vzdělávat ty doktory, kteří potom do té ponemocniční péče toho pacienta s potom delším, nebo co delší dobu měl na sobě to škratidlo, dostanou, tak aby vlastně věděli, jak pokračovat. A potom tam byly zmapované příklady toho, že ten člověk mohl mít to na škratidlo nasazený 16 hodin. A což je úplně proti limitům z nějakých příruček, kde zase se tvrdí, že cokoliv 2 hodiny plus už pravděpodobně může znamenat poškození té končetiny. Promiň. Takže jinak řečeno, chceš říct, že vlastně není problém to škrtilo samotný, ale to, že doktoři pak nevědí, co mají dělat následně. Je to tak, aby minimalizovali ty ztráty. Je to součást problému. To je zajímavý. A ve chvíli, kdy se teda bavíme, že to škrtilo místo 0%, který by zachránilo 87% lidí zachrání, a to riziko poškození končetiny je tam potom v jednotkách procent případů. A to proto, že se natáhla ta doba, tak i to je potom daný nějakou jako kvalitou té ne polní, ale potom té nemocniční péče. Což je zase zásadní samo o sobě. Dávejte to do kontextu. Takže jestli se bavíme o tom, že tady to byly průzkumy z boje, kde relativně dlouho trvá, než dokážete dostat toho člověka z bojové linie někam do nemocnice, ať už se budeme bavit o roli 1, nebo se budeme bavit o tom, že tam je polní nemocnice, aby to zpracovali, anebo se bavíme prostě o tom, že to je pod palbou. Takže trvá dlouho, než ho stáhnete pryč a přesto to mělo tyhle výsledky. Kontra to, o čem se bavíme tady, záchranka je tady do 15 minut. Takže vy jste nasadili škrtidlo, trvalo jí to dlouho, 15 minut je tam, dobrý, a už můžete to škrtidlo zundávat, protože už oni mají jiný prostředky na to, aby to krvácení zastavili. A nebo v nejhorším případě mu to škrtidlo nechají a trvá to dalších 10 minut do nemocnice a tam už to řeší chirurg. Zvažte ten rozdíl. No a něco úplně jiného bude, jsme někde na expedici, někde na Kilimandžáru nebo Everestu, a ve chvíli, kdy tam jako někdo si probodne nohu cepínem, my mu to tam zaškrtíme a teď je tam teda vánice, protože to se, nevím, strhlo lavinu a ještě doví co. A on tam teďka 3 dny bude ve stanu a budou vznikat teda nějaký jako sekundární problémy s tou dílkou. Ano, to je jiná situace, ale to prostě není argument pro, jako vy to budete používat pravděpodobně v boji a tam vás teda sakra zajímá to, co mám dělat, když mě někdo pobodá, když mě někdo pořeže, když mě někdo prostřelí. A když ne mě, tak nějakou princeznu, kterou jsem přišel zachraňovat. Jako k čemu je to, že to tam dokážete vybojovat, když se pak nedokážete postarat o ty lidi, který jste přišli zachránit. Logika je naprosto stejná. Takže, když to vezmeme ještě jednou, shrnu to podtrženo. A mýty o tom, že byste neměli učit v kurzech první pomoci škrtidla, protože lidi to neumějí, jsou prostě celý zhovadilí. A mýty o tom, že to poškozuje končetiny, tak on to není mýtus, ale bavíme se o tak minoritním procentu v tak specifické situaci, která trvá tak specificky dlouho, že se to vlastně ani nedá brát jako něco, co by byl reálný problém. Pozor na děti, zaznělo, ano, jasně. No a vedle toho pořád zachraňujete život. Takže hele, ať to moje dítě radši o tu ruku přijde, ale přežije, než abych nebyl schopný s ním nic udělat, protože se bojím tam aplikovat škrtidlo a proto dávám už 3. vrstvu tlakového obvazu anebo jiný srajdy, který se můžete učit na klasických kurzech. Když nic jiného, tak to trvá posraně dlouho. Takže ten člověk už dávno vykrvil, než jsem tu 3. vrstvu nandal. Když nic jiného, tak to vsákne do těch obvazů, takže já ani nevidím, že krví dál, protože ten obvaz prostě nasákává. To je sám o sobě problém. Až po, když to umíte, tak samozřejmě z dobrýho škrtidla, ideálně ráčnovýho, vyrobíte velmi dobře tlakový obvaz velmi rychlou aplikací. Bys, já nevím, izraelský obvaz a spol, který ale furt byl třeba 2 až 3x pomalejší než tato improvizace, která prostě je perfektní. Něco bys doplnil? Jo, i tady ty mýty ohledně
těch poškození končetin mohly velmi snadno vzniknout velmi nekvalitním vybavením. No. A ještě jsme na kurzech jako i u lidí potkali, když někdo přinese tu 20 let starou autolékárničku s tím centimetr šarkým šrtidlem, tak je zase tady, nestačí, viděl jsem video, ale zjistěte si víc o tom, jaký vybavení používat, jak s ním pracovat, abyste to doopravdy nezaškracovali tkaníčkama, kdy to riziko poškození té končetiny tam doopravdy vzniká, takže ty mýty se vždycky někde berou, ale většinou je to nějakou zhovadělou aplikací. A zase navazováním na ty lidi to neumí, tak to udělají blbě, tak od toho radši upustíme, než aby jsme jim vysvětlili, jak to dělat správně. Jasně. Plus posledních 20 let, co to jede podle nějakého algoritmu s nějakým vybavením, ale už je ta technologie jinde. Je to jako kdybyste prostě doteď chtěli používat telefonní budky a říkali, že jinak to nejde. No, OK, mám jiný názor. Díky moc. Video lajkujte, šerujte, může to spoustě lidem pomoct, může jim to zachránit život jich samotných, jejich přátel nebo dokonce jejich dětí. A samozřejmě a nezapomeňte dát odběr, protože budeme dávat víc videí na téma první pomoc, protože vás to zajímalo. Dík, čau.